říjnová sobota patřila ve Strahovicích setkání Schole regionu Hlučínska, které se uskutečnilo v místním kostele svatého Augustina. Přijeli scholy z okolí, zaspívali krásné písničky. V letošním roce se zúčastnilo 8 schol, které si připravili po 2 písních. U těch větších obcí samozřejmě působí jak velké sbory, tak malé scholy, to znamená přijeli tady malé scholičky, kde bylo vidět zastoupení dětí, v podstatě asi od mateřských škol byly tady zastoupené scholy smíšené, to znamená děti dospělí. Prostor mezi skladbami využili k ponaučení a přítomní se mohli na chvíli vrátit do školních lavic. V programu tak zazněly skladby jako Tebe pane chválím, Jeden z nás či Lásku neuhasí ani velké vody. Který si myslím každého vnitřně naplnil, takže moc a moc se mi to osobně líbilo. Myslím si, že tato setkání jsou fajn už z toho hlediska, že ty scholy vidí, jak to kdo dělá, jak kdo zpívá. Můžou od sebe se něco naučit, něco zas nového dát do těch svých kostelů a taky možná některé písničky třeba neznají, takže zase můžou se obohatit o nějaký ten další repertoár. Vrcholem celé události bylo společné vystoupení všech schol, které si jako finální píseň zvolili Dobrořeč duše má, ke které hudbu a text připravil Daniel Kisling. Že všichni tady podali úžasný výkon, že to byl naprosto úžasný kulturní zážitek. Opravdu jsem měl z toho krásný, hluboký kulturní zážitek, protože jednak všechny sbory nádherně zpívali, ať to byly děti nebo už i odroslejší mládež či dospělí, nádherně hrali na hudební nástroje a velmi vtipně to doplňovali děvčata ze Strahovic uváděním jednotlivých schol a jednotlivých obcí. Je třeba poděkovat paní starostce Ellen, protože se toho chopila určitě, jak bylo vidět, s láskou, s úctou a tak, jak to bývá na Hlučínsku, tak spolupráce s okolními obcemi, starosty a s oslovením i sboru, které vystupovali, bylo určitě úspěšné. Viděli jsme krásné tóny, krásnou hudbu a je třeba poděkovat za takovéto aktivity, protože stalo se to tradicí. Z celého toho odpoledne mám samozřejmě nesmírně krásný pocit. Bylo to krásně strávené odpoledne, krásné duchovní hudby a může těšit každého, který má duchovní hudbu rád, že ji zpívají i mladí lidé od nejmenších dětí až po ty dospělejší. Určitě je to dobrá služba potřebná k tomu, aby oživila tu liturgii vždycky v kostele. Závěrečná slova poděkování poté patřila starostce obce, která vedoucím schol předala krásnou kytičku a pamětní dárky. Patří veliké poděkování všem těm, kteří opravdu jakýmkoliv způsobem přispěli tady k zajištění takovéto akce, ať už teda v době těch příprav, nebo tady při samotném průběhu vlastně v tom dnešním dní. Ta mládež, která vystupovala, je vidět, že má zájem o tuto hudbu a já držím palce všem, kteří jsou schopni takto fungovat, takto dát dohromady lidi, protože není to jenom o těch sborech, ale i o jednotlivcích, kteří jsou nadšení pro tuto činnost. Moc děkuji celým Strahovicím, všem organizátorům, paní starostce Ellen Malcharkové a samozřejmě všem vedoucím schol za to, že vedou tyto děti a tuto mládež, že se o ně starají a že přijeli na takové krásné vystoupení do Strahovice. Já věřím, že v příštích letech opět, když se uskuteční setkání chrámových sborů, že se opět setkají v takové krásné atmosféře, jako byla ve Strahovicích. Ze Strahovic Markéta Jiníková.